Tak teda. Já jsem si říkal, že 7. díl už nebude. Zjistil jsem ale, že jsem neprodal tady tuhle. Každopádně vás tady 7. dílu naší extrémní jízdy tady po Štrambuchu. Ale máme tady docela jeden dobrý spor s mým bratrem. Stávej, ne! Stávej! To je takový kokot. Stávej! Počkej, já si proti ní dojdu. Ježiši, teď, kde seš? Už dávno jsem měl tady být. On už má zase to histo. Ježiš, ti vážně už Vybavení mám asi tak stejný, takže tím pádem měl by být všechno v pohodě. No tak jsem teda chvíli. Teda, to je otravná jízda. Protože tady tohle to nemá obdoby. Říkal jsem, že to nemá obdoby. No tak dobře. Co jsem chtěl říct, tak to je... Ježiši! To sakra bylo. Myslím, to je v pohodě. Kromě toho, že chrápal. Tak by měl být docela v pohodě. To se brzy rozjede. Čekejte, že ono se to brzy rozjede. Jeď rovně, jo? Ono je hodně vedro hlavně. Ono je vážně to, že je jaro, tak je docela vedro. To si děláš prdel. To si vážně už děláš prdel. Tímhle si mám jet. Tímhle s tím terénem. Trošku budu krocané. Trošku budu ty krocané je. Koumím taky. Ty děláš si ze mě vážně už. To není fyzicky možný. Haha. Musíte to tahat. Si děláš vážně. No tak jeď, ne. Tak, co pak máme tady? Cesta. A pole. Je to na nějakou cestu možná. Ale... Nič. Kam běžíš? Poběž zpátky, ty jsi takovej. Hele, tak kam pojedem? Já nevím, ale můžeme jet. To vypadá moc mokrý. Takže bych to zlez, víš tudy. A tam to vypadá, počkej, a tam to vypadá docela zajímavě. To bych se rád podíval. Jo, počkat! Ne! Ne! To jsou ty skály, které jsem říkal... Ježiš, kde je to místo? Jo, tam, počkej. Ještě počkej, chvilko. Tam je někde. Tam bylo, jak jsem to ukazoval na ten hory. A bohužel... Tak tohle s tou stračkou nejedu. Tohle... Tak vezmu to asi tudy, protože tady to vypadá nejbezpečněji. Ale stejně to není zase tak nejlepší. Já hlavně v jedné ruce držím kameru a druhou musím řídit. A to není zrovna jednoduchý. Tak to musím říct. Ať to vážně tomu se říká hromada sraček. To vážně to nejde jinak na to. Tak jako... Ta suchá tráva mi tady dává trošku hruzu. Aby se to nezapálilo. Ježiši. To je vážně neskutečné. Hodíme střih, protože tady to vážně natlačit nebudu a... Tak, podívej se na tady, jo? Překvapivě jsme s tím dokázali projet, ale... Teď máme jiný problémy. Jo, tamhle to je! Počká! Ale takhle. Víš, že tohle to je... Já mám takový okruh. No tak to jo. No to nic, tak si jedeme dál. Dobrý, hele. Dobrý, hele, jedu. Dobrý. Tak teď jedeme dál. Tak hele, jak je tak vidět, tak je docela sucho. V některých místech, ono je teda jako... Teprv... Ježíš, já jsem měl... To je tak dlouho, a mě jsem narostl. 14. A hádejte, vždycky se musel tak naštvat. Tak ale jako... Jo, a tam už se nesmí. No tak to si děláš, vážně.
Vážně to je nějaký divný. Já tady sotva jedu. Já tady jedu. Já to projedu s jednou rukou jedinou. Druhou to si natáčím. Oh yeah! Hele! Bezva, tak tady to zapíchneme. Speciálně tohle to zapíchneme, protože to je vážně nádhera. Ale moc nějaký. To vypadá, že tady někdo bydlí? Počkat, je to ono? Jsme tady jenom. Ale tam vidíte, tam je ta chvata, jak jsme tam měli hodně rychle, jak jsem tam natočil ten Vine. Že jo? Tak se tady to asi pro dnešek zapíchneme. Už tak se tady postavím na most a jdeme na to, zapíchneme to. Speciálně, vám řeknu jedno. Vemte si, že tady jsem brácha. Je docela dost hrozně otravnej. Tohle je nejhorší mapa, kterou jsem mohl jet. Vážně nejhorší. Tím pádem já bych od něj naši zabil. A já to asi teď udělám. To je jedno. Každopádně teda určitě dávejte odběry, lajky, budu za to rád velmi. Tím pádem u 8. dílu nazdar.